Vsetínská miniatur golf liga pokračuje třetím letošním turnajem. Začátky soutěže, kterou pořádá občanské sdružení Miniatur Golf Vsetín, spadají do konce 90. let minulého století. Turnaje se hrají od roku 98. Teď je to 85. turnaj. První ročník se hrálo 3 turnaje, druhý 4. Od roku 2000 se hraje 5 turnajů, je to od května do září. Na tomto turnaji se o překvapení postarala Andrea Pečivová. Po dvou kolech osmá hráčka žebříčku porazila všechny favority a stala se vítězkou 85. turnaje. Celkové vedení si přesto udržel druhý Aleš Kostka. Třetím v turnaji a druhý v průběžném pořadí je zatím Michal Růžička. Za dlouhá léta prošlo turnajem několik desítek hráčů minigolfu, přesto stále láká další příznivce tohoto sportu. Ta Vsetínská liga, ty turnaje, co spadají pod Vsetínskou ligu, jsou vlastně přístupné bez rozdílu všem, jako prostě pro širokou veřejnost. Takže může se tady zúčastnit kdokoliv. Další kolo letošní Vsetínské miniatur golf ligy se na hřišti na sídlišti Trávníky bude hrát za necelý měsíc v polovině srpna.